Situace z pohledu výskytu koronaviru na Vsetínsku je podobná jako v celém Zlínském kraji, kde za posledních 14 dnů přibylo 140 nemocných, 185 za poslední týden. Situaci pozorně sledují i ve Vsetínské nemocnici. Zatím se to neprojevilo nějak zásadně v počtu hospitalizovaných. Dneska máme dva hospitalizované pacienty. Jeden je teda v těžkém stavu na ARO oddělení, jedna paní hospitalizovaná na interně. Na Vsetínsku se nechalo naočkovat vakcínou proti koronaviru více jak 50% lidí. Zajímalo nás, jestli někdo takový, tedy očkovaný proti onemocnění, skončil i přesto v péči lékařů. Máte vy zprávu o tom, jestli jsou to lidi očkovaní, nebo je to tak, že opravdu je to většina neočkovaných? Tak obecně u těch nakažených to nemůžu říct, protože my ty informace nemáme o všech nakažených, o pozitivních pacientech, ale ti, co byli hospitalizováni a v minulém týdnu jsme jich měli i pět tady na lůžku v jednom okamžiku, tak ani jeden z nich očkovaný nebyl. Ve Vsetínské nemocnici jsou i v těchto dnech povoleny návštěvy u pacientů. Nemocnice ale vyzývá k dodržování hygienických opatření. Ideální by bylo, aby měl negativní test, nicméně stává se, že přijdou i bez testů, ale každopádně, aby se hlásili o ošetřujícího personálu, aby každopádně dodržovali ty návštěvní hodiny, které jsou sice proti standardnímu provozu mírně omezeny, ale už budeme asi v brzké době přemýšlet také nad tím, zda i návštěvní hodiny neomezit, ale každopádně, aby používali respirátor, aby si vydezinfikovali ruce. Myslím si, že to je to úplné minimum, co můžeme udělat pro to, abychom ochránili jak nemocné pacienty v nemocnici, tak samozřejmě personál a všechny ostatní, kteří se tady pohybují.